Všechny přeživší vítám u 9. epizody mé série Metro Exodus. Takže v minulé epizodě se nám podařilo dovést tady ten vagón pomocí toho motoráku, to znamená, ukáž, od které je to firmy, Express, jo, takže to bude mít Express, no, her nice, toto povalí ten vlak. Takže vlak máme, vagón máme kde spát, kytaru máme taky, já už jsem si na konci minulé části vyčistil zbraně, takže se podívejme, vlastně co je úkolem. Crest byl ve svém odhadu příchodu obchodníků naprosto přesný, jako vždy. Karavana je v přístavu. Spartané ji obklíčí a jsou připraveni udeřit. Musím se vybavit a připojit se k ním. Tak, já jsem asi vybavený. Ještě jsem se teda chtěl na té mapě podívat, kam mám jít. To znamená, mám jít tady tím směrem. Obejdu to tady. Jo. Akorát já tam určitě chtěl jít v noci. Artyom, we are in position, awaiting orders. Jo, ok, tak sorry. Jo, takže tady má. Tudy, tady má takhle. Tady má, můžu se běhnout dolů. Myslím si, nebo ještě to mám přejít dál. No, můžu tu, jo, tady už to vidím. Tady přes tu, přes ten vagón, no tak jako slušně udělaný most, jako. Jeden vagón, druhý vagón. Tady je nějaký zvíře, takže připravíme brokárnu, ne? Já jsem sem chtěl jít v noci, no. Tak pojďme takhle. Tam totiž to je pěkný, jak jeden hlídkuje a druhý žere, no. Tak jo. Ježišmanko, to tady je jedno, druhý, no. Rýz do brku, teď tady je zase tady ten hajzel. Jo. Tak jo. Takže šup do tohoto. Ježišmankote, tady je zas ten. Jo, ale pěkně ho to tam zesmahlo. Takže tady podívám se na mapu, jestli jdu aspoň trošku dobře. Jdu dobře v tom směru, že já určitě chci ten vlak napadnout v noci. Takže si skočím tady do chatrčky. Výborný. Tady asi nic nechcu. Toto. Můžu se tady vyspat. Toto už jsem určitě poslouchal. Takže šup. Počkáme si do večera. Zimni si, Artyomku, dej si 20. A no, toto teda trvá. Toto trvá. Už by měl vycházet měsíc. Jo, on nebude ani měsíc, jo. Dobrý. Tak jo, jdem na to. Tak, hop. A já se musím podívat, kterým směrem chci jít. Chci jít tam tím směrem. Tak, aha, jo, já už vím kam. Jo, jasný, jdu na Ježišmarja. Ale.
nepovedlo, já jsem se tam zasekl do toho vagónu. Takže znova. Tak. Takže dáme si drobkovnicu. Tak. Opatrně. Ježišmarja, co to je za noc, když je tak vidět? Jako. To prčít čerta starýho, no tak to jako se mohlo jít zrovna ve dne. To teda sjejda, mane. Dobrý, no. Tak jo. Tak, co? Můžu jít? Já doufám, že tady ten, co je nahoře, je slepý jak patrona. Někam teda odbíhá. Jo, ale vypadá to, že ne za mnou. Tak, tady pomaličku po ledičku. A kde vy jste na tom jeřábu? To je taky jako parta. Místo toho, aby na mě počkali. Místo toho, aby na mě počkali, tak prostě oni valijou, že? Artiome, přijď si. Jo, Artiome, jako. Tak, takže tady má to, můžu vzít tudy. To už znám. Tady asi bych to mohl zkusit, ale myslím si, že to je všecko už vybraný. Tady už jsem jako takzvanou Artiomovu čistku dělal. Takže tudy má. La la la. Tady má takhle, ano. Jo jo, tam je značka od té mé milé. No, ona vždycky mě nechává takový značky. Jo. Jo. A to mám jako co, jít tu nahoru? Tak pojď, Artiomku. Pojď, Artiomku. Tak, jeřábeček. You are here. Super. Jo, a že se na mě nepočkala. To je prostě neskutečný, fakt ta holka. Jako proč mám jít tudy má na ten jeřáb? You made it. I was worried sick while you were running around in that terminal. Yermak said you brought the sleeper carriage. You are simply the best. Sorry I'm talking so much, but I missed you. Okay, back to business. Damned cough. I guess I spent too much time in that dump. Tak jdeme tudy. So, they have more guards than we anticipated. It seems risky, but Crest says such caravans are usually commanded by a captain. So if we capture him, the others will surrender. Pokud zajmem kapitána, tak všichni se zdají, jo. We have about 15 guards. 4 at the tugboat ladder, sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam. I'm in position. Ale! See a guard. Teď jsem to spletl. Jsem si myslel, že se to tam dá sejít. Tak jsem trošku tam houpl, no. Tak hopni, jak jsem houpl. Tak, znovu. A pak se objevím. Tak. Jo, já jsem si říkal, že... Si myslím, že... Můžu jít do akce. Co pak máte tady? Tady něco pro mě máte? Tak, otevřu dveře. Tak. Jak bych se dostal dolů? Tak tady má, ne? Tak.
Well, Artyom, we are all set. You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same. Yeah, it's no fun beating up immature soldiers like them. Cut the chatter. All right, Artyom, you're in charge. You call the shots. Tugboat is in our hands. Sam, Idiot, and I will go back to the Aurora, while Artyom, Duke, and Kress take the boat to the bridge. Good luck, everyone. Okay. Good luck. Takže jdu na to pomaličku, Co pak je tady? Tady je nějaký skladiště nebo co? Opatrně přehodím si pisto, já si dám tu foukačku. Uhasím ten oheň. No já budu jenom ve stínu, lásko, já jako nikam jinam mě nedostanou. Prostě oni nebudou vědět, stín to je moje druhý jméno. Opatrně, Beru a už na to seru. Tak, tady. Ruk zabil ho, prázo. Aspoň jsi věděl, kdo tě zabil, kamo. To jsi ty? Dobře. Ježíš Maria, co to tady děláte, hoši, vole. Toto je hlídka. No já být váš velitel, tak... Když hlídám, tak chodím, ne? A nemluvím hlavně. Míníte jako odejít, kluci? Nebo ne? Jako... We don't have to tow the barges. I see. All right then, I'll be going. Jo, běž. Běž. Hoši, běžte, rozchod! Pomaličku, všichni pryč, toto zhasnu. Pozor, potichoučku. Mezi náklady jsou úzké průchody, dobře. Ty boho, teď mě tam někdo slyšel. Běž, Arkinku. Nothing, ano. Jasný, že nothing, vole. Tady oko nic není. Beru. No. Ten tam umíral tu podlahu. Jo, tam si už jde ty ciga. Ty bláho. No tak to mě potěší. Yeah, what do you expect, really? He's gone now. Move on. So how long are we going to keep sitting on our thumbs here? Ty bláho. Ježíš Maria, tady je další hovaďa. Because you should have picked up normal spark plugs, not the shit you got. Já se tady mám protáhnout, jo. Ty vole. Tak běž, Artyomku. Tady někdo byl, nebyl, je. Tady je jako, já ani nemluvím, jak jsou napjatej, kde jsou všecky ty. Tak. Nikdo tady není. Toto zhasnout.
tak. Tell that to Sergey when you see him. He and the boys wanted to catch it. How? Tak, toto. Jo. Už jsme na konci. Ty bláho. Ježíš manko, to je zase toto, co za blbca. And surrender at once. You did the right thing. It's nice to talk to a smart guy for a change. Now go. Great job, Artyom. Artyom, all of our guys are fine. You did great. Mm-hmm. Tak můžeme jet? Aha, teď už nemůžu nikde. Můžeme jet. Jedem? We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning, when the fog is the thickest and they're sleepy after the morning prayer. Tak jdem. Artyomich, Duke, you're on final approach. There. See that fire at the very top? That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, believe. Closer to God at the top, you see? That's where you have to go. I'll distract the guards now. Teďka jsme u toho mostu. Hey, you are short. Catch the line. Ready. Hey, sailor. What did you do to your barge? What you gonna sell now? Whoa, you're so funny. Jackass, блядь. So, Artyom, shall we move? Whoever gets their first wins, break a leg. No, dobře. Takže to bude ještě závod, jo. Artyom, Duke, the Aurora is quietly moving into position. We'll be ready to act on your signal. Roger that, sir. We're on it. Over. Just like Father Salandius foretold. Who arrived? Satan slaves! It's like you missed the morning sermon. Já jedám, mané. To jsem nechtěl. Tak kde pak vyplavu? Jsem omylem spadl. It's like you missed the morning sermon. Tak jo. Well, I didn't. One day you are going to get sent to fight demons for that. Jo. To bude zajímavý tady ještě. To bude zajímavý. Tak jo. Dívej se. No dívej se, nic tady není herná, jestli to prčit, kdo to vybral.
zasnout. Tak pozor, pozor, to bude zajímavý. Takže tudy má. Jo, ale ten spál. Ten spál. Tak, tady má se zkusím protáhnout. Ježíš Maria. On bude se vracet zpátky. Rychle tady má. Jo, tu má. Člověče. No, he did not. He came back and made a huge fuss at the church and got his way through. Aha. Now we will be praying for that heretic instead of Simon. You got that? Oh, God. For a heretic? It would please God, though. That's Simon. What next? Tady nevím. Then he just made the sign of the cross, kissed the altar and went back to the demons. Takhle. Co tady je nahoře? What's the point of explaining it to you? You just stand and look around when the heretics might be here already. Ty bláho, tak to tady jdu hodně sprutka jako. Hodně sprutka. To mě asi uvidíte, kluci. Tady. Nikdo. Nevím kam. Kluci. Že by... Ne, tady ne. To serve your will and confirm your power here on earth again, just as you have confirmed it in heaven. Tady, hele. Takže tady vytahem nahoru. No snad si toho vole nevšimli. No tak. Nejsou tady ztracené, já si to tady procházím tu loď. Protože je to strašně zajímavý, já jsem... No to si děláš prdel, vole. Nikdy jsem na lodi nebyl. Tak tebe budu muset zabít, protože už nevím, kudy mám jít. Tak tady, po tichoučku, po tady tomto, tady, můžu odejít sem, ne, tady ne. Jedem, mane, teď jsi mě vylekal. Tak to se nepovedlo, takže znova se vraťme o jeden kousíček dál. Mám dostat dál. Jak se mám dostat dál? Takhle. A jo. Tak to je potom. Tak to je dobře.
Tady zasím tady toto. Dobře. Tady nic. Já tam se nechám jednu odpadkrení. Tak doufám, že to stihnu rychleji, než on se vrátí. Odtočí a půjde. Jo, dobrý. Dobrý. Co je tady? Toto zasnou. Zdá se, že jdu správným směrem. Very good. Bláho. No ještě, že se spustil ten slejvák. Tady, že by měl on jako cimru, ten šéf toho, jak se to jmenuje. Damn, you're quicker to him. Look, we're just passing through. Let us through peacefully. Our guys won't shoot. We've been easy on you people the whole time. And Katya asked us to take her along herself. Do you get me? Sure thing. First you kill off the local cutthroats. And then you switch to us. Will you kill elders and children too? Or have you drunk enough blood already? Leave us for good now. God may punish you for your sins, but my responsibility is to tend my flock. That's a good boy. Hear me, brothers. Hold your fire. You hear me? I'll excommunicate everyone who shoots. Well, I did all I could. Just don't shoot. And tell the driver to keep it slow. The bridge is in shambles, so don't stop, or the bridge might collapse. Our lord, jump here. We've reached an agreement. They will let us through if we don't shoot and move slowly. And don't stop. I repeat, do not stop. Over. Hear you loud and clear, Duke. We're out of here. All hands, hold your fire. Tak hlavně jeď pomalu, starouši. Well, that's a job well done, huh? Takže to máme za sebou. Opravdu. We left Volga behind. The endless expanses of Russia stretch before us now. Jaro, nechali jsme Volhu za zády. Před námi se táhnou nekonečné ruské pláně. Obyvatelé mostu se konečně rozhodli nám uvěřit, že nejsme démoni a nechali nás projít. Anna měla pravdu. Zaútočili jsme na jejich svět a není na nás, abychom ho zničili, přestože vypadá idiotsky. Elektřina je hřích. Opravdu je to horší lež než ty, které jsme slýchali o metru o tom, že celý svět je mrtev a není kam bychom se mohli vydat. Dobrá, takže tady si myslím, že můžeme ukončit tuto epizodu. Jaro máme za sebou, zdá se, a uvidíme, kam nás teda cesta povede dál. Doufám, že se vám video líbí, že se vám všechno líbila, dejte like, budu rád, potěší mě to a budu se těšit zase u další epizody. Takže zatím, čau.